OK lidi, takže ještě předtím, než začne video, máme tady pro vás takovou menší nabídku. Když nás začnete sledovat na našem Instagramu, tak je možnost, že vás začneme sledovat zpátky. Tak jako teďka tady těch pár lidí. Takže sleduj nás a máš možnost, že vás budeme sledovat taky. No a teď jdeme na video. Servus lidi, zdraví vás Charlie z kanálu Pimps a za kamerou je Albert. A psali jste nám strašně dlouho, ty vole, že máme přespat fiky. Tady jsou dva komentáře, kde je strašně moc lajků, takže dneska to prubneme a vyspíme se tam. Dal jsem si tady ty spací trenky fajnový, takže dneska to tady rozjedeme, jdeme na to, baby. So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Pimps Prank. Pojď mi zase jasný. Kam z čokolády? Ty vole, to čokoládový brachu. Tak to ani piču brachu. Naletěl jsi. Vtip, hobo. Předtím, než jsme tam šli, jsme ještě nafotili nějaký fotky. A teď už jsme v Dedikaju teda, no. Charlie, jak se cítíš ještě jednou? Ne, teď už jsem víc kledoval, nafotili jsme se pár fotek a jdem to probnout, no tak co, tak spíš tak vole, to jde pár aut, no a odvezou mi, no. Doufám, že nás nic nechytne, ani policajti nebo tak, nemůžu vůbec žádný armie, ale kamoška nám teďka napsala, že tam jsou senzory pohybu, či co, a tohle máme strach. Takže už jsme v té IKEA, jenomže na tom místě, kam jsme se chtěli schovat, což je pod sedačky, to tam je přímo sekury, jak přímo u toho. Takže jdeme na něco jiného, asi skříň nebo cokoliv jiného. Ty pičo, skříň nechci. Vole, já mám 2 metry, jak já se můžu schovat do skříně? Sotva pod postav se vylet, no. Uvidíme, no. OK, lidi, tak už asi víme, kam půjdeme. Našli jsme skříň, kde si můžeme jít sednout, ale druhý bude muset být pokrčený, takže si o to asi střihneme. Kamenušky, papír teď. Do piče. No tak klečím, 2-metrovej týpek se hyperkyfózou. To přesně chcete. Ty vole, to se... Hej, kámo, my prostě nevěříme takovouhle nemoc. Poštolka 123, volá Karel. 123, volá Berta. Brácho, jsi ve skříni? Jdem ven. Pojď. OK, jdem dělat portal, baby.
dáme Ghost Fox alias Kus. Vypijeme si tady nádherný drinček. Dneska jo. Pravda, dneska jo. Hey Alberte, kurva, co tam furt děláš? Co děláš do piče? Vítám, co tam cereš, nebo co? Nejde do piče, kámo, co můžu mít tady? Pohodně piče, jako jsem slyšel, jdeme do piče. Jdete do kokotinu, pohodně. No, a přesně tady se to posralo. Posralo se to, protože jakmile jsme odběhli, tak pan sekuriťák nás samozřejmě věděl, takže běžel za náma. My jsme se chtěli schovat do skříní, ale tam nás našel. Můžete mě pozdravit aspoň? Nemůžu. Fotit nemůžete bez mě souhlasu. Však já vás nefotím. Projedná. Ne, já slyším. Však můžu mít... Počkej, myslím asistenci, mám tady... Však můžu mít tady povena. Rozumím, dvojkobiš nahoru za kolegou a prosím tě jenom přesně lokaci, pořád nevíme, kde jsi. Skříně. Rozumím, takže dvojko do skříně, jo? Někdo si vás odvede. Prosím? Někdo si vás odvede, jo? Jo, jasný, v pohodě. Co, kolik lidí tady přespalo už? Já už jsem se taky ptal. Mám bohužel nemůžu odpovědět. A je to dost? Ty jo, ne. Tak jsme všichni, no. Ty jsi byl kámo. Mám jít za váma? Jo, jo. Ne, vole. Co tady děláte? Tak. To jde do backstage. Komunikace. Prosím. Jo, jdi. No, je zdá. I v tuhle chvíli už jsme v backstage IKEA, už tam sedíme.
nejvíc na smrt, prostě už čekáme, jak půjdem do basy, už prostě, já nevím, 10 let na tvrdo budeme spíchat někdy ve vězení. Ale jako, bacha, dostali jsme dvě židle, které se skládají, jsou z IKEA a byly velice kvalitní. Doporučujeme. Ano, takové skládačky. Ne? Tady ty. Na terasu fakt dobrý. Můžete i na balkon. Sedli jsme se na ně, seděli jsme tam chvilku, byli tam dva chlapy, co si kecali prostě o tom, jaký máme práva prostě, co jsme udělali, co jsme porušili, co jsme chtěli udělat a takový jízdy. Východ tam hlídal jeden sekuriták, ten byl fakt mega nabouchaný. Na nás arrogantní ty vole, kdyby jsme tam ukradli 2 miliony korun. Jakože z jedné strany to chápu, ale z druhé strany vůbec ne, protože takhle bych se nechoval, když jsme byli my milí. Ale potom jak už začali jako, o, když tohle zveřejní, to bude podáno trestní oznámení, bude to za to, že zákazníci si nechtěli, aby byli tam zveřejňováni, my jsme nechtěli tohle a já už, jak začali být arrogantní, tak říkám, já začnu být taky arrogantní, tak už jsem do nich zavolal. Jo, dobře, tak my to nezveřejníme, ale když to zveřejníme, tak tam nebudou vaše ksichty a můžete mi vylízat prdel. Jo. Lidi, Karla neznáte, on je fakt arrogantní kokot. Ne. Dobře, v tuhle chvíli došli policajti, páni policajti, v pohodě chlapci, ptali se nás, proč jsme to udělali, říkáme jenom protože je to klukovina, chtěli jsme to zkusit, je to takový, já nevím. A takový náš sen? No, sen bych to nenazval, ale prostě jakoby chtěli jsme to zkusit, jenom vyloženě prostě zkouška a kvůli videu. To jsme samozřejmě neřekli, pak jenom chtěli naše občanky, dali jsme jim občanky. No a jak přišli ti státňáci, tak se prostě jenom smáli prostě, protože to bylo docela vtipný. Jeden byl takovej drsnější, takový velký zrzatý, ten byl fakt namekaný. Duken. Taková ta klasika, jako jeden drsnej, jeden hodný, jeden usměvavý, jeden zamračený. Přesně my dva. Tak s tím v pohodě jsme kecali v klidu, tak nás odvedli potom k autu a říkali, prostě jsme měli kecali, byli nejvíc v pohodě, fakt v klidu policajti. Tak ten jeden furt se snažil být drsnej, tak jsem se snažil odlehčit situaci a říkám, hele vole, frajere, vy jste fakt v pohodě, ale vy se tváříte fakt drsně. Takže takhle skončilo naše dobrodružství v IKEA, jestli se ti video líbilo, neváhej dát like, odběr, koment a sdílej to, bráško. Hlavně to sdílni, protože když tady padne 20 tisíc lajků, bráško, tak přespíme buď v Aqualandu, nebo v Hračkářství, nebo v Hornbachu, anebo všude, kde si řeknete. Jo, prostě napište, kde bychom mohli přespat, chcem to zkusit. Za to nic nedáme, ne? OK.